Dobrý večer, dovolte, abych zahájil po zápasovou tiskovou konferenci, abych samozřejmě úvodem přivítal oba dva trenéry, za HC Sparta Praha pana Josefa Jandače, za HC Vítkovice Steel pana Jakuba Petra, poprosím pana Jandače o zhodnocení zápasu. No, já budu stručný, my jsme ve dnešním zápase byli horším týmem a ty dva body pro nás víceméně jsou, nechci říct zlatý, protože určitý postavení v tabulce máme, ale za předvedenou hru jsme si ty body nezasloužili, možná za obětavost v oslabení, který jsme hráli hodně a výborný výkon převedl náš brankář Rastislav. Děkuji. Pan Petr? Tak já tady zase zkušení, že kolegou určitě budu souhlasit a já si myslím, že ty hodnocení těch posledních utkání se u nás opakují. My jsme převedli velmi dobrý výkon, si myslím, v první třetině, kdy jsme tu splnili taktiku a vlastně dál v tom zápase, abych hráčům chtěl poděkovat, protože ten výkon už na defenzivní straně k té organizaci hry snesl přísnější měřítka, ale jak to vidíme v posledních kolech, většina toho utkání se hraje v nerovnovážných stavech, my jsme těch přesilových dneska měli spoustu a budu se opakovat, ta hra teď od přesilových hrách se musí zlepšit, protože tady se ty zápasy rozhodují. Takové globální hodnocení jsme určitě dokázali v těch posledních zápasech, ať už to bylo s Litvínem a my Spartou, to jsou špičkové týmy naše extraligy, s nima můžeme hrát vyrovnanou partii a já, jak jsem říkal, pochválím mužstvo a já věřím, že od toho se odrazíme, když budeme plnit ty věci, které jsem zmínil před chvíli. Ale samozřejmě soupeři gratuluju výhře. Děkuji. Pánové, prostor pro vaše dotazy. Já mám na pana Jandače. Překvapilo vás, že Vítkovice postavili do branky amerického mladého golmana? Čekal jste to, že se to může stát? Tak my jsme na tím ani nějak neuvažovali, věděli jsme samozřejmě, že jsem přišel brankář, ale úplně mladý není, je to ročník 91 a je tady mladší brankář jejich dolejš, takže to je 9-4, tady to je 9-1, takže bych to nevěděl úplně, že je to mladý golman. A jako my jsme se tímhletím moc nezaobírali, my máme trošku problém sami v té koncovce, i když dneska ten výkon z naší strany nebyl dobrý, my v těch zápasech, i když jsme třeba předtím prohrávali, tak jsme soupeře třeba i výrazně přestřílali a ty goly jsme nedávali a dneska to bylo přesně opačně, dneska soupeř byl lepší. A... Ze své bohaté praxe trenérské, je to určitá nevýhoda, když připravujete tým na utkání a víceméně teď tam máte golmana, kterého nezná nikdo. Je to jaká nevýhoda, nebo to je jedno? To tím, že jsme se opravdu nezaobírali. My jsme si byli vědomí, i když Vítkovice samozřejmě to postavení v tabulci nemají takový, ale sílu v útoku mají. Vítkovice pro mě jsou prostě hrozně silný mužstvo a já si myslím, že ta liga je strašně vyrovnaná a to postavení v tabulce teď je trošku jiný, ale viděli jste sami ten výkon těch mužstev. A jak říkám, Vítkovice mají stabilizovaný mužstvo v útoku, myslím si, že ho mají i silnější v porovnání s loňským rokem. Když se jim ještě uzdraví Strapáč, tak budou hrozně silný a v obraně tam taky posílili, udělali tam zkušenější beky a to mužstvo si myslím, že je hodně silný. A dneska i v obraně hráli výborně Vítkovice. Na pana Petra, jak jste tedy spokojeni s výkonem Brandona Maxwella? Tak samozřejmě ta pozice jeho je zvláštní na naše poměry, je tady o čtvrtka večera, ale já se budu držet toho, to říkám vždycky, já to dneska hodnotím opravdu jako skvělý výkon, podložený takhle výkonem golmana, ale já se nikdy jednotlivcem určitě vyjadřovat takhle nebudu. Takže pro mě výborná týmová práce, ta třešnička na dortu, vypl ten bodík navíc. Jak to tedy je s tím, on je tady na zkoušku a po měsíci se třeba rozhodne, jestli zůstane nebo nezůstane, nebo je tady do konce sezóny určitě? Tak já si myslím, že to je spíš otázka na management klubu. Je to brankář, který má podepsanou smlouvu. Je to jeden z naší trojice, je to naší vyrovnané trojice brankářů. Máme trojici brankářů, dneska byl nominován. Ano, ale jestli je to do konce sezóny, nebo je to na zkoušku, o tom jde. To je celé, no, nevím, jestli je to prostě nějaká v tom tajnost, nebo je to nějaký tak. Tak bude vyznívat potom, jakože to kolem toho dělají tajnosti. Kolem toho se nedělají tajnosti, je to brankář, který má smlouvu do konce sezóny, takže tak bych to udělal. Má smlouvu do konce sezóny. Tak jako každý trenér a každý hráč většinou má smlouvu do konce sezóny, nikde není napsáno, že ten trenér tam i hráč do konce sezóny musí být.